A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou duo Kamélie. Duo Kamélie, dámy, omlouvám se, já vás taky mám v hlavě jako duo Kamélie, ale vím, že jste Hana Buštíková, Dana Vlková, ale tipuju, že vy jste Dana Vlková a vy jste Hana Buštíková, ano, tipuju správně. Správně jste to odhadl. Jo. Ne tak, protože ten pojem duo Kamélie byl tak jednoznačný, že člověk vlastně po těch jménech ani tolik nepátral. Protože věděl, co jsou kamélie a to platí do dneška, že jo? Platí. A u vás... Slyšíme na obojí. Slyšíte na obojí. Mm-hmm. U vás je teda magický i ta existence, a teď jsem dostal dokonce, to je vaše poslední CDčko? Ano. To je neuvěřitelný, že dvě ženy tak dlouho spolu vydrží. Neuvěřitelný. Nám je teprve 35 let. No já vím, 35 no? let tý společný spolupráce, přesně že jo? Tak. Ale to je skoro k neuvěření, nebo víte, jak to bývá, že... Po určitým období tak přijde krize, že jo, a ty dámy se rozejdou, podívejte, dneska i ve sportu jsou tam pak problémy. Ano. A vy pořád pryč, furt dál. Je to zajímavé, že? Ale my jsme se nějak sedli, tam to hrozně jo. Uteklo, ale... Počkejte, ale jednu věc jsem zaznamenal někde, jedna z vás chodí velmi přesně. Ajajaj, už je to tady zase. Některá, prosím. No tak to budete asi no, vy, že jo? Já, no, tak jo, no jasně. No, a jedna nikdy prej nepřijde přesně, ne. Takže to budete asi vy. To je Dana, ano. To je Dana. Přesně tak. No, ne, nic z toho, já měl takovou maminku, ta nemohla přijít přesně, prostě se to nepovedlo nikdy. Že jo, to je taková vrozená vada. To je nemoc. To je nemoc, ano, myslím, tak měla to je nemoc. Hodinky daný o hodinu napřed a všude přišla o hodinu později. Moje řeč. No, ale řekněte mi, vy chodíte později a jste klidná? Ne. Já jsem zoufala. No tak aspoň jsem... to. Pak znám ty, co chodí později a jsou klidní. Ty měli zoufala. Ne, já jsem zoufala, hlavou už jsem na místě, ale nohama ještě pořád doma. Ještě to nejde. A vy naopak jste ta... Já stepuju už před domem 15 minut a čekám, kdy pro mě Dana přijede. A nebo když jedu já pro ní, tak sedím v autě těch 15 minut, to je minimum teda, jo? Jo. Kdy ona vyjde z toho domu ven. No a to taky vás nerozhodilo, to jako na mě je tohle velký, a já jsem ten, co chodí přesně teda s dovolením. A to čekání vždycky přemýšlím o tom, co chodí pozdě, jestli se s ním budu ještě stýkat dál. No, já taky přemýšlím, no. Pak ji seřvu a ona vždycky přijde, pšt, Ticho. Jo, že ví, co nastane, jo. Prosím vás, ale dámy, tak vy jste byli takový duo, který bylo symbolem nejen zpěvu, ale obě blondýny. Vy jste obě přirozený blondýny? Ne. Ne, to jste si tak... Já mám krásně, já jsem hnědovláska, taková docela tmavý. Jo, vlastně. Ale tak jste si to tak dostylizovali. Také postupně. Nejdřív ofinka. Aha. Ofinka. No, no ale no a potom, to byly jaksi... zástupy mužů, který z toho byli úplně jaksi rozčílený, když jste vystupovali, protože, no ne, tak některý nebyli ani schopný vnímat tu hudbu někdy, bych řekl. Nebo neměli jste takový pocit? Vy jste museli jaksi, pokud jde o zájem mužů, prožívat něco neobvyklého, ne? Nebo prožíváte jsme si. Nestěžovali. Pravda, že jsme si to užívali, to je pravda. Jo. A na začátku, když jsme začínali, tak jsme naopak to ještě cílili, aby jsme byli jako dvojčata. Jo, stejný aby vás... sestřihy, stejný oblečení. Jo, aby to vypadalo. Všechno, protože ty dvojčata, ty mají takový dvojitý efekt. Ano, to je pravda, a že potom, se to... A potom, když ty muži se nemohli rozhodnout, ty si teda ta s těma dělíčkama, ta bez dělíčků, tak jsme byli pryč, no. Prosím vás, a tam nevznikl někdy konflikt, že by byl jeden nápadník třeba a jako měli byste zájem vůbec. Bobě? Ono to bylo jednoduché, tak bylo buď velmi to byl zájemce nebo nápadník, kterýmu bylo jedno která. Tak ten měl... Jo, takhle. Jo. A to tyhle jsem měl na mysli právě. No, těch byly zástupy, měl... to je jedno. No, to je jedno. Kamélie.
No, těch, takže tam to bylo vyřešený hned. Jo, ten neměl šanci vůbec, že jo? Protože zas naopak šanci měl ten, kdo poznal, že je mezi námi určitý rozdíl. A že tam má tu kvalitu, tam má jinou kvalitu. A ještě musel on dodat ty kvality. Bylo to komplikovaný. Tak. No a prosím vás, teď vy jste vystupovali u Pepi Kalaufra, u Korna a tak dále, tak vždycky u těch zpěváků. Tam s tím taky nebyl problém? Jakože, že jste byli pod takovým mužským vedením, ty tam dominovali v těch kapelách, muzikanti, jak obě děláte takhle. Muzikanti, no jo, tak jako, občas jsme se někoho vyhlídli, že jo, samozřejmě. Hodinku navíc vyprávění, ano. To by bylo na dlouhý muzikanty. Vy o nich mluvíte jako o chlebíčcích, jako občas jsme si nějakýho. No, můžu vás ujistit, vždycky to byl špatný výběr teda, ale jo. Ve výsledku. Jo. A nějaký... Ale nádherný. Nádherný. Zase krasavci. Nádherný, ale ve výsledku špatný. Krásný zážitek, ale ve výsledku. Jo. A nějak špatný. Byste to rozdělili podle nástrojů, kde to bylo nejhorší? I to se dá, no. No třeba bubeníci nemají dobrou pověst, že jo? Ty mají výbornou pověst, naopak. Ne, ty mají dobrou? Ty mají výbornou, jo. No. Já jsem si někde čet, že mají vymlácenou hlavu, jako jak vypušil. No a další nástroje, basová kytara. Kytara není špatná, basa taky není špatná. Není špatná. Ale... Tak prosím vás, ale žádný nástroj. Ale piano. To je harmonie. Piano. Piano, jo, to je nejlepší. Mm-hmm. No ale to jste tam moc neměli, ne, v těch kapelách, nebo málo? No my jsme měli vlastně v kapelách, tak... Piano je vždycky. Piano je zaprvé vždycky, ale my jsme jak měli... Jak to, že je vždycky? Piano. No, jako elektrický, myslíte? Rytmika je vždycky. No rytmika jo, no ale na těch koncertech a takový, jako já myslel klasickýho pianistu, že? Ano, no. Ale naši hrana. Skladatele, tady když si přečtete vzadu, no. Jsou Petr a Pavel Orm. Ano. Petr je klavírista dokonalý. Ne to jo, ale já myslel na těch koncertech. No na koncertech na to není čas. Tam se to netřídí vůbec. Tam je jedno, hlavně, že to je muzikant. No ne tam... Nebo vlastně to se zjistí až... Expo, no. Ty jsi muzikant. Tam zavřeme pusu a jedeme domů. Jo. Tam se to neřeší. No ne, ale je to chlapský prostředí, zájezdy. Zpěvák, kapela, že jo? Že... Když je zájezd, a no. To už teďka není dávno teda zájezd, ale kdysi dávno, no. Když jsme začínali, tak když byly zájezdy, tam to bylo horší, no. No, to jsem si chtěl probrat detailně. No. Tak já to trošku taky znám. To znamená, byl zájezd, přijela kapela, nějaký zpěvák a jeho kapela a duo Kamélie. Odehrál se koncert, úspěšný, lidi tleskali, dobrý. A teď se šlo ještě na večeři, nebo něco se tak snědlo, něco vypilo, mluvilo, a pak se šlo pinkat. Ano. A teďko Kamélie bydleli spolu? Ano. Spolu, takže šli do pokojíku, ano. Zamkli se. No, abych vám to zkrátila, já jestli Hanka dovolí, tak řekne... Dano, mlč! Dano, pojďte s tím ven. No ne, tak a teďko... To je jenom jedna příhoda taková, jako, která mě překvapila nejvíc a je taková asi... Byla jenom jednou, teda musím říct. A ale byla. Můžu. Ne. Nebo jo? Jo, rozhodně. Tak já jsem si ho pak vzala nakonec. To neříkej dopředu ty výsledky. Neříkej dopředu, že jste si ho vzala. To kazí celou tu historku. Prostě jsme vystupovali v NDR a tam vždycky v těch gala programech a shodou okolností jednou v Kodbusu vystupovalo, už jsme se s nima občas setkali, taky na nějakém představení, ale v tom Kodbusu vystupovalo jedno mužský duo, který se jmenovalo H&N. Tenkrát chlapecké. Chlapecké duo. Chlapecké duo. Jeden větší krasavec než druhý. Oni zpívali? Jako oni zpívali. Jako my. Jako my. V panském provedení. Ale vážně jako, teda, byl to nádherný pohled. Nádherný pohled. Pardon, můžete mě slušně popsat, jenom jak jako vypadali. Vysoký. No. Sympatiáci. No to krásně jako nic zpívali. Moc není sympatiák, hele, to je kde kdo, že jo. Šarmantní. Jo, jak jste to poznali? To taky jak kde kdo. No, jak se točili kolem nás. Právě. No nic, jo. Tak byla ta večeře, ano, to je bylo. No tak pardon, promiňte. No, byla ta večeře a jak jsi říkal, že potom jsme šli spinkat, že jo? No. Já jdu do pokoje
tam už někdo bydlel. Takovýhle... A já neměla... A tam bydlelo H&N, nebo jak se... Tam bydlelo H. H&H. Háčko už byl na pokoji. Háčko a kde bylo... byl Enko? Enko? Bylo na pokoji, ale samo. Ale na tvojem, viď? No ne na moje, my jsme měli spolu dohromady. Tenkrát? Tenkrát, jo. No. Kam jsi šla? A já jsem říkala, ježiš, co já budu dělat? No. Čili on Háčko si lehnul k vám do postýlky a... No jste... Háčko se prostě zamilovalo do Hanky. Jsme si povídali celou noc. Hele, H&H. Jo, vy jste si povídali. Je to jasný, Hanka, Holger. Prostě nemohli si to vynapovídat v hospodě, tak to prostě pokračovali dál. Ano. A já neměla potom kránu kam jít spát. No a co Enko, že jste Senkem... No tak jsme to na recepci taky propovídali, jo? Jo, Senkem. Na recepci. A to byli Němci? To bylo německý? To byli Němci, ano. Aha. A Hanka si potom... toho Háčko vzala. Vzala. No, protože on si ji vyhlídnul a on ji prostě uhnal, můžu to tak říct. On ji prostě... Tohle to uhnal není uhnal. Dobrý slovo. Ne, to není dobrý slovo. To je jak ta žena běží, si představuju a ten za ní a ona padne a řekne... Sorry, na to nevěřím. Tak pro mě uhnal znamená, že jí... Tu nosil dárky, tam jí zval. No, dvořil se jí, Dvořil se tomu, říká. No, ne uhnal. No, jistě. Že to je uhnat lišku, nebo jako na koni. Vidíte, jak je to dávno, že už nevím, že se tomu říká dvořil. Dvořil, no. To už je dávno. On jí uhnal, je hrozný, to vypadá, no. Že se jí zmocnil proti její vůli. Ne. Jenom to, proto, že neměla fyzickou dispozici. To trvalo dlouho. To trvalo velmi dlouho. No dobře, ale tak tady jsme popsali, jak... Teda, vy jste přišla k partnerovi a vy, paní Dano? No... Tak, to bude zajímavé teďka. Nemáte jiný dotazy náhodou? Třeba, já nevím, třeba... Ne, tak já, na tom přece nic není, nebo je na tom nějaký problém? No, protože nevím, kterým začít. Jo, takhle! To je ten problém, no. To je ten problém. No, tak zkuste tím, kterýho si prvního pamatujete, no. Který se vám tak jako vybaví. Já mám špatnou paměť, ale jo. Na tohle mám velmi dobrou. Já si pamatuju docela dost, ale já ti to můžu připomenout. Jo, radši ne. Paní Hana dělá takový, jako že by věděla, jak začít. Sakra. Ne, já jsem vám chtěla říct, že to CDčko je úplně nový. Jo, to já věřím. Má tady písničky úplně nový. Ne, to já jsem koukal, jo, to je krásný. Jo. A ty fotky fotila Maruška, taky nejsou špatný. Ne, moc hezký, výborný to je. Ale teď, aby jsme se vrátili k tomu. Prvnímu partnerovi a můžete si dokonce určit. To se jmenuje trend, to je hezký. No vidíte to. Trend, no. No. A ale... proč se nezeptáte, proč se to jmenuje trend? To hned až tohle vyřídíme, tak na to. No ne, jaký trend jste měla tehdy, mě by mě zajímalo. No ne, tak a vy v tom vidíte nějaký víte problém, co? To je zajímavý. Já vám řeknu, můj trend byl velmi nepředvídavý, ale byla to vždycky láska na první pohled. No to je krásný. No. To je správný. Konce. No, tak to se ale stane. Nelituju, vůbec ne. No, ale láska na první pohled, tak to má být. Ano. Že jo. Paní Hana taky, ne? No jistě. No jak jinak. Jak jinak. Akorát... Ty konce, to samý. To jo. Samý. Ale působíte obě šťastně dneska. Ano, jsme. No, právě proto. Jo. Jak, proč proto? Proč? Protože nemáme ty starosti. To břímně. Nemáme těch 35 let v tom partnerském vztahu, kde bychom, nedej bože, zevšedněli. No a ještě asi bude zajímat hlavně řadu divaček. Máte nějaký recept na tu sebeúdržbu, která se vám tak výborně daří? No ne, vypadáte pořád skvěle. Jak to děláte? Děkujeme. No ne, tak máte, nebo to nechcete prozradit? Já nevím, co mám říct, no. Já no nemáte nějakou specialitu životu? Já to klidně řeknu. Tak to řekněte. Já prostě od malička běhám. No nevážně. Počkejte, to mě musíte vysvětlit, jako běháte pořád protože nebo chvíle? Já běhám, že od momentu, kdy mi nasadili botičky, tak nestíhám. A už do první třídy jsem to měla dva kopce. Takže od první třídy do devítky. Jo takhle, že jdete pozdě, tak jste musela běhat. A abych stihla aspoň s botama v ruce do třídy, tak to bylo fakt. Tak jste musela běžet. No a co máte vy za recept? Já už jsem nervově úplně vedla. No ale co vy máte za ten recept? Já nemám žádný. Nemáte žádnou stravu, žádnou speciální? Ne. Kosmetiku speciální? Já jím všechno.
Ale hold, já jim málo, já jim malý množství, ale jinak všechno. Všechno? Jítrničku je lítko. Jenomže ona je schopná nechat poslední sousto na talíři. To tak to nechápu, no. No. Jo, ona prostě má tu záklopku. A kdyby byla tak si dá malou porci, ale abych jí mohl sníst celou, ne? Jo, to jo, tak v restauraci třeba, když mi to, jo, tam je to větší třeba ta porce, tak jo. Mám to tak od dětství. Jo, no. Vy vždycky necháte, taky se já to dělí, říká, že je to rodiči, nobl, že jako mě furt spali. Něco, jo, vy jste tahle ta, co jí nutili papat. Budeš sedět tak dlouho u toho, to já byla to samý, takže já jsem to teda potom musela dojít a já to dojídala i po ní. Aha, jo, tak. Tak. To je síla zvyku prostě, no. Ne, tak to je tyhle rodiny, jako my, co jsme se prali o maso, tímhle netrpíme. My naopak se ovládáme, aby jsme nesáhli sousedovi do žrádla. Já i děti jsem vychovával tím, že jsem jim to sežral. Proto jsou štíhlí. No, nechceš papat? Ne, ne. A já pak už řekl jenom, nechceš, ne, tati, ne. Byla rodinná tradice taková. Jo, výchova dneska, hladomorem, to je nejlepší. No, ty když vidějí jabka, slzej úplně. No ale, takže žádný speciální recept, ale asi je v tom taky to, že vlastně ta práce vás vždycky bavila a vždycky vám šla. Bavila a ještě bude bavit, doufejme. No to o tom nikdo nepochybuje. Duo Kamélie!